A je to tady. Papež Lev je novým vůdcem katolické víry. Myslím, že všichni viděli, jak svět a média informovali o tom, že byl zvolen nový papež poté, co z asistenční kaple stoupal bílý dým. Všichni kardinálové se sešli, měli svou enklávu a vybrali jméno. Některé lidi překvapilo, jak brzy k tomu dojde. Vítejte, přátelé, u mimořádného pátečního přímého přenosu, který vám přinášíme z Amazing Facts. Jsem pastor Doug Batchelor. Obvykle, když to děláme, je s námi pastor John Ross, je na dovolené. Kdo by to byl řekl, že se to všechno bude dít právě teď? Carlos není žádný cizinec, je vedoucím Amazing Facts Latino a také naším ředitelem AVKO. Často se vydává za Douga Batchelora, když jsem pryč v pořadu Bible Answers Live. Společně jsme však byli na cestách po celém světě a sloužili a proto vás zveme, abyste nám zavolali se svými biblickými otázkami. Ještě předtím se budeme modlit. Dovolte, abych představil téma, nebudeme vám říkat, co se píše v titulcích novin o papežu Levu XIV. Trochu se do toho ponoříme z prorockého úhlu pohledu, výkladu. Chceme vás vyzvat, abyste kladli otázky. Otázky, které se samozřejmě týkají toho, co to znamená mít prvního amerického papeže. Lidé říkají první americký papež, ale pokud jste ve Střední nebo Jižní Americe, myslí si, že jsou také součástí Ameriky. Už jsme měli papeže Františka, který je technicky prvním americkým papežem, ale toto je první americký papež. Chceme, abyste kladli otázky. Na obrazovce se vám zobrazí QR kód. Vezměte si telefon, myslím, že víte, jak to naskenovat a možná udělají ještě větší verzi. Pošlete své otázky. Existuje aplikace, která se používá s tímto kódem. Myslím si, že tam musíte zadat svůj e-mail. Jakže se ta aplikace jmenuje? Slido. Stáhnete si, je to velmi rychlé a jednoduché, dnes jsem to udělal, vyzkoušel, položíte jakoukoliv otázku, která se týká proroctví, Zjevení 13, Daniel 7, Zjevení 12, Daniel 8 a Zjevení 17, ano, a dokonce 18. Tento program může trvat 90 minut a my si jen modlíme, aby nás Duch Svatý vedl a možná, že než začneme, Carlosi, mohl by se nás vést modlitbou. Děkuji ti za další krásný den a za tuto příležitost sejít se a hovořit o jednom ze základních a nejpodstatnějších aspektů tvého slova, kterým je biblické proroctví. Prosíme tě tedy o tvé vedení, o tvou moudrost a o to, aby tvé jméno bylo skrze tento rozhovor oslaveno. Amen. Amen. Asi by bylo dobré prostřít stůl v širším měřítku. Proč je důležité o tom mluvit právě teď? V dějinách probíhá boj mezi dobrem a zlem. Je tu bitva mezi pravdou a omylem. Ježíš přichází a Ježíš řekl, že než se vrátí, evangelium o království půjde do celého světa. Satan se tomu bude bránit. Pán nás varoval. Pavel řekl, že do církve přijdou vlci a nastane odpadnutí. A mnoho lidí nechápe, co se historicky stalo a jak důležité jsou tyto události v posledních 24 hodinách. Nejen nový papež a jeho možné sklony, ale i to, že je to první papež ze Spojených států. Protože Zjevení ve 13. kapitole nám říká, že dvěma významnými mocnostmi v posledních dnech budou katolicismus, revidovaný, uzdravený katolicismus a Spojené státy americké. O tom budeme mluvit. Přátelé, myslím, že je velmi důležité, abychom pochopili, co se blíží. Zapoj se, pokud máš s některým z těchto věcí nějakou myšlenku, Carlosi. Dovolte mi, abych uvedl některé věci, pokud jste je nezachytili. Nevím, kde jste včera byli, když jste se dozvěděli, že se zvedl bílý dým a že vybrali papeže. Jistě chápete, že to vyvolalo velké mezinárodní vzrušení, protože na světě žijí zhruba 2 miliardy křesťanů. Je to největší náboženství a 1,4 miliardy z nich jsou údajně římští katolíci. Na rozdíl od jiných denominací se teď spousta lidí hlásí ke katolictví, protože křtí děti a někteří lidé o tom možná opravdu nemají ani tušení. Zeptáte se jich, no jo, jsem katolík, ale dál už to nejde. Oni to ve skutečnosti nepraktikují, takže čísla o praktikujících katolicích jsou možná trochu nasazena. Chtěl jsem říct, že jsem byl vychován jako katolík a tak jsem registrován jako jeden z těch 2 miliard
Pravděpodobně tě stále mají v evidenci. Narodil jsem se v katolické nemocnici a v dětství jsem chodil do 2 katolických škol, do různých katolických škol. Hned na začátku bych měl říct, že budeme mluvit o některých oblastech, v nichž se katolická církev odchýlila od písma. A o tom, jak to souvisí s protestanty. Někteří z nejúžasnějších lidí na světě, měl jsem je za učitele, stále mám, přátelé, a dělají úžasnou službu po celém světě. Obětaví lidé. A to, co říkáme o papeži nebo papežích, i dnes večer se nesnažíme útočit na žádného jednotlivce. Mluvíme o úřadu papeže a budeme jen porovnávat to, co se historicky stalo, s tím, co podle biblického proroctví mělo nastat. A myslím, že je to skvělý bod, protože víme, že věříme, že ve všech oblastech života má Bůh věrné lidi. Takže nejsme proti katolíkům. Považujeme je za naše bratry a sestry a za věřící, kteří žijí podle toho, co znají. Ale je to systém, že? Je to, na co Bible poukazuje jako na tento systém, který se vzdálil od zásad písma. Ano. Než se dostanu k podrobnostem ohledně nového papeže Lva, dovolte mi, abych vám řekl, že mezi křesťany existují 2 hlavní skupiny, které byste nazvali protestanty a katolíky. A do katolické skupiny byste mohli zařadit také některé pravoslavné církve, koptskou, řeckou a ruskou pravoslavnou. Jejich teologie mohou být trochu podobnější. A vedle toho evangelikálové, protestanti, luteráni, metodisté, episkopálové. Většina lidí vidí církve rozdělené na tyto 2 křesťanské církve. Velké skupiny a od toho se odvíjí všechna ta rozdělení. Dokonce i v katolicismu jsou rozdělení. Ale protestanti říkají, že katolíci se během prvních několika století křesťanské církve odklonili od písma. Možná bych se měl nejdřív zeptat na tuto otázku. Říká se, že papež Lev je Petrovým nástupcem. Ale píše se někde, že Petr je první papež? Ne, nepíše. Nebo Linus, říká se, že byl druhým papežem, kdy se zhruba začalo říkat, že papež je Pontifex Maximus. Vychází to z 16. kapitoly Matoušova evangelia, kde Ježíš mluví k Petrovi a říká: a na této skále, za koho mě lidé považují. Co říkají, že jsem? A Petr říká: ty jsi skála. A Ježíš nám to připomíná. Říká: na této skále má být založena církev, ukazuje na něj jako na skálu. Tak je to základ, alespoň biblicky, který používá. Ano, protože Ježíš řekl, ty jsi Petr, a použil slovo Petros, což je kámen kutálející se v potoce. Řekl, ale na tomto Petru, na tvrzení, které si učinil, že já jsem Kristus, postavím svou církev, ne na Petrovi. Chraň Bůh, aby Pán postavil církev na Petrovi, protože pár minut po tom samém výroku se Ježíš obrací k Petrovi a říká: odstup ode mne, satane. A později Petr zapře Krista. A Pavel musí Petra pokárat. Petr byl velký kazatel, apoštol, ale byl to člověk. A církev nebyla postavená na něm. Dokonce i Petr ve svých listech říká, že Ježíš je skála, na níž stojí církev. A říká, že je úhelným kamenem, základem církve. S úctou bychom tedy nesouhlasili s tím, že papežové mají nepřerušenou linii až k Petrovi. Církev nebyla v Římě, ale v Jeruzalémě. Řekli byste, že Jakub byl prvním papežem, pokud tedy nějakého máte. To je pravda. Byl to Kristův bratr a hlavní starší. Od Konstantinova obrácení po dalších 200 let docházelo k velkému kompromisu. Ďábel začal útočit na církev zevnitř. Všichni ti římští pohané se začali obracet ke křesťanství dříve, než se skutečně obrátili. Prošli vnějším obrácením, ale nebyli vyučeni. Najednou došlo ke smíšení římského a řeckého pohanství s křesťanstvím. Když se prach usadil, najednou se modlili k sochám. Jedno z 10 přikázání říká, nebudeš se k sochám klanět. Bible říká, že všichni hřeší, ale oni začali učit, a to přišlo později, že Marie byla bez hříchu. Bible říká, že Ježíš je jediný prostředník. Papež Lev 14. se nazývá náměstkem, a to znamená, že hlasem, zástupcem, obhájcem mezi lidmi. To je Duch Svatý v Kristu. To je pravda. Jediným prostředníkem je Ježíš. Bible učí, že Kristus přinesl svou oběť na kříži jednou provždy. Při mši svaté kněží říkají, pokračujme v obětování Ježíše. Je to doslova krev a tělo. To byl velký sporný bod protestantské reformace. Bible učí, že všichni křesťané jsou svatí a kněží. Nejde o vybrané obsazení v rámci církve.
To protestanti odmítali. Ti nemají tuto hierarchii, Pavel řekl, jsme služebníci. Žít v paláci a mít tato zvláštní roucha a regálie, to neukazuje. Ježíš vypadal stejně jako všichni ostatní. Museli přimět Jidáše, aby řekl, který je to. Vypadal jako galilejský tesař, rybář. Bible říká, že bychom neměli žádnému náboženského vůdce nazývat otcem, a přesto se samozřejmě kněží oslovují otče. Ježíš řekl, nedělejte to. Bible říká, nemodlete se v marném opakování. Myslím, že i během své děkovné řeči nechal všechny, aby s ním udělali zdráva z Maria. Bylo to velmi dojemné to vidět. Ale jenom opakovat naši modlitbu stále dokola, když jdete ke zpovědi. Bible říká, vyznávejte své hříchy Bohu, ne člověku. Ale oni říkají, ne, musíš se z nich vyspovídat knězi, který má moc odpustit. Učení o očistci, limbu, modlitbách za mrtvé. Lidé říkají, modlíme se za papeže Františka. Bible říká, že člověku je určeno jednou zemřít a pak přijde soud. Vaše doba milosti se uzavře, když zemřete. Pokud se někdo modlí až po tvé smrti, budeš odměněn podle svých skutků. To je pravda. Modlitby jsou určeny pro živé. To všechno jsou přežitky pohanství, které přišly do církve. A Ježíš řekl, odložili jste Boží slovo, abyste se řídili tradicí. Během temného středověku, přibližně od roku 538, kdy římskokatolická církev skutečně oficiálně začala, jim Justinian dal armádu, aby prosadili náboženství a hlavní město přesunul do Konstantinopole. Nyní už novou mocí v Římě nebyl císař, ale papež. Odtud pak existovalo téměř nepřetržité vedení a nadvláda nad Evropou až do roku 1798, kdy Napoleonův generál Berthier vtrhl do Říma, papeže zatkl a ten nakonec zemřel v zajetí. Ztratili tak svůj politický vliv. Do té doby to bylo, jako kdybyste někdy hráli šachy králem a dámou, na obou stranách jste měli biskupa. Po celou dobu temného středověku vedla církev národy 10 oddílů římské říše. Nesmírně mocná, ale dostala smrtelnou ránu. O tom budeme mluvit za chvíli. Bible předpověděla, že smrtelná rána bude uzdravena. Myslím, že toto uzdravení začalo, když byl Vatikán obnoven jako nezávislá politická mocnost. Pro přátelé, kteří to nevědí, další důvod, proč je to důležité, je, že si nevybrali nového pastora pro svou církev jen tak. Papež je velmi mocný politický vůdce. Je vůdcem jedné z nejmenších zemí na světě, Vatikánu, o rozloze 109 akrů. Mají svou vlastní armádu. Je to švýcarská garda, vlastní peníze, mají vlastní noviny, vlastní miniaturní železnici, proto může promlouvat v OSN. Je suverénním panovníkem v tom smyslu, že vládne této, jak jsi zmínil, nejmenší zemi na světě. Ale díky tomu má zpět své sídlo moci, jak říká. Jsem král. Ano. Dnes jsem v rádiu slyšel jednoho kněze, který říkal, že nejvyšší autoritou církve je papež, který je nadřazen i písmu svatému. On určuje, co je pravda a co ne. Proto svět sleduje, až se to všechno rozvine, protože je to člověk, který bude mít neuvěřitelnou moc a je to předpovězeno v proroctví. Jen to vám dává přehled o tom, co se stalo zlomem mezi protestanty. Říkali, katolická církev se odchýlila od písma. My se chceme vrátit k písmu. Mimochodem zakladatelé protestantského hnutí byli katolíci, jako Luther a Zwingli, Wycliffe a Hus. Ti prostě řekli, odklonili jsme se od písma a snažili se provést reformu. Instituce velmi pronásledovala. Byla tak mocná a bohatá. Takže nyní tedy máme nového papeže a podle jejich číslování je to 267. papež. Některé z těch dějin jsou trochu zvláštní, je to zajímavé. Jmenuje se Robert Francis Prevost. A že by měl dokonce jméno František nahrazující Františka. A první zvolený papež, který pochází ze Spojených států. Ano, je z Chicaga. Ano, to je velmi důležité, protože Spojené státy a katolicismus hrají v dějinách posledních dnů velmi významnou roli. A my jsme to považovali za významný krok směrem k proroctví posledních dnů. Vždy jsme věděli, že dojde k zahojení rány. A to nejen té, kterou katolická církev obdržela při ztrátě své politické moci, ale i k zahojení rány při odloučení. Dostali ránu mečem, Božím slovem. Luther se vracel ke slovu
A teď už se začínají zbližovat s protestanty. A protestanti už ani neprotestují. To, o co se dnes večer podělíme, je pravděpodobné, že už ani jeden ze 100 protestantů neví, co je to protestant. Protestovali jsme proti odklonu od písma, který byl patrný především v katolickém systému, jedné z nejmocnějších, ne-li nejmocnější náboženské instituci na světě. Jo, to byl plán. Druhý vatikánský koncil, myslím, že to bylo v 50. letech, přišel s plánem, jak všechny přivést zpět do lůna, jak znovu nastolit jednotu, o které se mluví ve Zjevení 17, že? Rozhodně. Je to jeden systém. Víš, tohle je asi vhodná chvíle, Karlosi, dát lidem vědět, že pokud chtějí dohnat to, o čem jsme právě mluvili, máme pro ně nabídku zdarma. Dej jim vědět, o co jde. Tady je naše bezplatná nabídka. Jmenuje se Kdo je Antikrist. Pokud máte zájem o její digitální kopii, můžete napsat Tikrist 77, vidíte to tam na obrazovce. Nebo můžete také použít QR kód, vytáhnout telefon a naskenovat QR kód a obdržíte digitální kopii této studie, která podrobně rozebírá mnoho bodů, které si právě prohlížíte. Ano, jak se říká, to, o co se dnes večer podělíme, bude jako snažit se pít přes požární hydrant. Takže dále Bůh a čas pokryjeme toho hodně. Dobře, takže se narodil ve Spojených státech, ale velkou část života strávil prací mimo Spojené státy, v Itálii a v Peru. Slyšel jsem ho mluvit, a ty znáš samozřejmě 2 jazyky, slyšel si ho mluvit perfektní angličtinou a pak perfektní španělštinou. Říkal jsem ti, že bylo neskutečné slyšet papeže mluvit perfektní angličtinou. Bez typického přízvuku. Většinou to není jejich mateřský jazyk, ale když to slyší tak jasně, myslím, že je to působivé. Pro mě jako bývalého katolíka, který byl vychován jako katolík, a když jsem to teďko viděl, jak chápu proroctví, bylo to jako něco. Zřejmě došlo ke zblížení, ale byl to někdo, s kým se kardinálové mohli cítit dobře, protože v katolické církvi došlo k rozkolu. Dost vážnému. Někteří kněží a biskupové byli propuštěni, protože vystupovali proti Františkově progresivní agendě. Všichni si řekli, dobře, potřebujeme najít někoho, kdo se jednak vrátí k některým základním naukám, vyjasní učení a zároveň bude léčit rozkol, který je teď v jejich církvi. Tohle jméno se jim opravdu líbí, protože papež Lev XIV., a já ho budu nadále nazývat papežem Lvem, abych ušetřil slabiky, protože měl přece jenom to mezinárodní působení. Měl zkušenosti jako misionář, jako kněz a měl farnost. Kromě toho velmi dobře ovládal italštinu. Uměl mluvit latinsky i ve fungování Vatikánu, na rozdíl od lidí, kteří celý život působili v Americe. Dokonce i kardinál Timothy Dolan, který je Američan, o něm řekl, že je skutečně mezinárodní osobnost a že bude lidi spojovat. Nemyslím si, že papež Lev bude tak společenský. Zdá se, že je to spíše zádumčivý, učený člověk. Měl však velmi důležitou práci, protože objížděl biskupy po celém světě. Co se děje ve vládě? Katolická církev je vláda. Ten, kdo má moc vybírat, kdo jsou biskupové a kdo bude hlasovat, kdo bude hlasem a vedením církve, vybírá směr církve. František si ho vybral a nyní se vybírá další, kteří budou církev utvářet. Je to jako když prezident vybírá kandidáty na soudce nejvyššího soudu. Budou ovlivňovat církev po celá desetiletí. Přichází tedy z opozice neuvěřitelně vlivného člověka a nyní vlastně vede ty lidi, které pomohl vybrat. Je to velmi významné. Myslím, že i to, že jsi zmínil, že je Augustín mnich. A my víme, že Augustín byl považován v katolicismu za jednoho z velkých teologů. Ale pro nás protestanty víme, že byl pravděpodobně jedním z hlavních viníků překroucení mnoha věcí, o kterých jsi mluvil a se kterými nesouhlasíme, protože je považujeme za odporující písmu. Myslím, že budeme svědky teologického náporu. Myslím, že u Františka jsme viděli spíše pastoraci
pastorační tlak, více se vracet k lidem. Myslím, že nyní s tímto novým papežem uvidíme teologický tlak, jak jsi zmínil. František chtěl být přítelem všech. Kladli mu otázky typu, co si myslíte o homosexualitě, no kdo jsem já, abych soudil. A co rozvedení lidé, kteří přistupují k přijímání. Boží církev by měla být otevřená všem. Snažil se prostě otevřít dveře. Kultura se změnila. Katolické církve zaznamenaly v mnoha zemích pokles počtu členů. Právě jsme se vrátili z Brazílie a mnoho katolických. Je to největší katolická země na světě, ale mnozí rychle přecházejí k evangelikálním církvím. Vlastně si myslím, že jedna z největších evangelikálních církví na západní polokouli je teď v Brazílii. Jeden z nejbohatších pastorů na světě působí v Brazílii v evangelikální církvi. Myslím, že ve Vatikánu mu říkají latinský Yankee. Mají proto i španělský výraz, protože on s nimi sice komunikuje latinsky, ale je to Yankee. Už se objevily nějaké drobné signály. V čem bude jiný než František? Už to, že si František neoblékl roucho, a lev ano, telegrafuje kardinálům a biskupům. Řekl, podívejte, já se vrátím k tradičnější teologii církve. Musí vyjednávat, jak spojit progresivní a konzervativce a zachovat teologii. Myslím, že jedno z původních slov papeže Lva, papež Lev řekl, církev má vždy pravdu, neomylnost církve a že papežové se nemýlí. V tom byla jeho zajímavá historie. No, něco vám řeknu. Půjdu rychle na obrazovku. Dovolte mi, abych zopakoval některé věci a cestou se zastavoval. Chtěl bych poděkovat našemu týmu, že přišel a pomohl nám udělat tuto produkci v pátek večer. Měli jsme jen pár hodin předem, ale opravdu jsme cítili, že nás Pán vede. Samozřejmě, že papež František zemřel a oči celého světa se na to opírali. V den, kdy se to stalo, jsem byl v Brazílii a Bůh to zařídil. Ten večer jsme my, pastor Ross a já a náš překladatel v Brazílii byli v celostátní televizi a vysvětlovali jsme, kdo jsou adventisté 7. dne. Vyprávěl jsem moje svědectví, představovali jsme webové stránky. Byla to úžasná věc. Je těžké uvěřit, že to bylo jen před několika dny. Pak začaly enklávy. Tady máte pohřeb. Připomíná nám to papeže Jana Pavla II. U rakve klečeli 4 prezidenti. Tady máte prezidenta Trumpa a prezidenta Francie a dalších zemí a Ukrajiny. Sešli se tam všichni. Je to zajímavé. Celý svět se nesejde kvůli jiným hlavám států, když zemřou. Nejen, že vidíme pohřeb, ale také vidíme, a vždy jsme o tom mluvili, také zpravodajství všech hlavních kanálů to vysílalo jako hlavní zprávu. Bylo to jako pozadí všech zpráv. Ano. Pokud jste se podívali na televizi, tak všude snad i karikaturní televize pravděpodobně vysílala papeže. To jsem si vymyslel, ale asi to bylo tak, že najednou všechny kanály to vysílali a byl o ně tak neuvěřitelný zájem. To nadšení. Člověk se tím skoro nechá strhnout. Člověk chápe tu radost a naději těch lidí a to je člověk, který pro ně byl téměř zbožtěn. Když mu políbíte nohu nebo ruku, probíhá tam nějaké uctívání. Vypadá to, že je to prostě velmi milý pán. Rád bych se s ním setkal a dal mu biblickou hodinu. Ale bylo vidět, že je do toho všeho poněkud zapletený. Dokud se neodeberou poslední hlasovací lístky, nikdo neví, kdo to bude. Možná si říkáte, no a on si mezi tím, kdy byl vybrán a okamžikem, kdy oznámil, že se bude jmenovat Lev 14. nevybral, nevěděl to, ale ne, ví to, protože biskupové a kardinálové ti vědí, kdo jsou jejich církevní hrdinové. Kdyby byli někdy vyzváni, aby se stali papežem, vědí, kdo jsou jejich hrdinové. A tak už věděl, když do toho šel, že Lev je Augustinián a že to bude jeho hrdina. Jo, máš slovo. Chtěl jsem říct, že spousta kardinálů určitě vždycky sní, že existuje možnost, že bych se mohli stát papežem. Takže mě mrzí, že ještě než se to stane, už přemýšlejí o tom, jestli někdy budu papežem. Pokud jsou to lidé, ano, pravděpodobně je to napadlo, pravděpodobně by to zavrhli slovy, ale ne, já jsem tu jen proto, abych sloužil. Tady je velká otázka. Nyní máme novou americkou administrativu, respektive pro Trumpa je to druhé funkční období, ale je nově dosazená.
V několika zemích právě proběhly volby. Po celém světě vidíte bitvy mezi konzervativci a těmi, které byste nazvali progresivními nebo liberály. Nyní máme amerického papeže a amerického prezidenta, který dělá vlny po celém světě s mnoha radikálními změnami. Je to zmíněno v proroctví? Slyšel jsem pastory napravo i nalevo říkat, ach, Spojené státy nejsou v proroctví zmíněny. Ach, přátelé, nevím, jak jim to může uniknout. Rozhodně je. Nyní si projdeme velmi rychlé studium Bible. Za prvé v Danielovi 7, a já nemám čas to číst celé, ale říká se tam, že Daniel má vidění 4 šelem. Skončíme u poslední šelmy ve Zjevení. Ale když se podíváte do Daniela 7, 4 šelmy, máte tam lva, levharta, medvěda a pak tuto nepopsanou šelmu, strašlivou, hroznou, nesmírně silnou, s obrovskými železnými zuby. Železo je Řím, i v 1. kapitole, požírá, láme na kusy, zbytky rozšlapává nohama, liší se od všech ostatních šelem před ním, má 10 rohů. To jsem zvýraznil, 10 rohů, uvažoval jsem na rohy, které se mezi nimi objevují, další roh malý vystupuje mezi nimi. Před ním jsou 3 z prvních rohů, 3 z prvních 10 jsou vytrženy jako dětský zub, který vyrazí 3 zuby, vytrženy za kořeny. A v tom rohu byly oči jako oči člověka. Tam je něco jiného. Tuto šelmu vede jediný člověk a ústa. Teď jsou všichni králové jako lidé, ale má to náboženské chování. Je to člověk. V Genesis tam Bůh stvoří člověka ke svému obrazu z hlíny. Tady je to něco jiného. Mluví se o nabubřelých slovech, to znamená rouhavých slovech. Přátelé, přejdeme nyní ke Zjevení 13. kapitole, kam do proroctví zapadají Spojené státy. Nejprve se podívejte na první šelmu. Ve 13. kapitole 1. verš. Stál jsem na mořském písku a viděl jsem šelmu vystupující z moře, která měla 7 hlav, a tedy je to znovu 10 rohů, a na jejich rozích 10 korun. Jedná se o monarchie, v konečném důsledku o části římské říše. A na jeho hlavě je rouhavé jméno. Tam jsou ta nabubřelá slova. Šelma, kterou jsem viděl, byla podobná levhartovi. No to je v Danielovi. Jeho nohy byly jako nohy medvěda. To je v Danielovi. Jeho tlama byla jako tlama lva. To je v Danielovi 7. Až na to, že Jan se teď dívá zpospátku, takže je to v opačném pořadí. A drak, který měl být ďáblem, mu dal svou moc, svůj trůn a velkou autoritu. Nyní je drak ďábel, který působí prostřednictvím římské pohanské moci. Když pohanská římská moc opustila Řím a odešla do Konstantinopole, předala své sídlo a autoritu římské církvi. To byl zlomový okamžik, přátelé, kdy najednou místo pastora, který by lidi vyzýval, aby dobrovolně přijali Ježíše, nyní používali vojenskou a policejní sílu. To je to, co se stane v posledních dnech, bude se konat nucená bohoslužba. To je historické, protože to můžeme vidět v Justiniánově dekretu, který to jasně a výslovně uvádí. Ano. Na konci se stane to, co začalo s Kainem a Abelem, kdy ten, kdo uctívá špatné, pronásleduje bratra, který uctívá správné. Dějiny se uzavřou tak, že Kainovi děti, které neuctívají tak, jak předepsal Bůh, budou pronásledovat ty, kteří uctívají tak, jak uctíval Abel. Ten je před obrazem Krista. Znovu se vám odehrává tento scénář. Ale je tam napsáno, jedna z jejich hlav dostala smrtelnou ránu. Smrtelnou ránu a její smrtelná rána se zahojila a celý svět se divil a šel za tou šelmou. A tak se klaněli drakovi, který dal šelmě moc. Nevědí, že uctívají draka, ale dělají to. Říkají, kdo je jako šelma a kdo je schopen s nimi válčit. Nože největší mocí se stala katolická církev. Nejenže obsadila území starého Říma, ale přesáhla i oceány. Stala se tím, čím je dnes, světovým náboženstvím číslo 1, každopádně křesťanstvím. Nyní se píše, přijděte k verši 11. Tady přichází na řadu Amerika. Máte římskokatolickou církev, oni jsou tím malým rohem, který vytrhává 3 další království. Když padla římská říše, měl bych říct, když padl pohanský Řím, rozdělila se na 10 říší. Západní strana, ano. Patřili k nim Herulové, Vandalové a Ostrogoti. Ti už neexistují, protože když se k moci dostal papež, použil jejich armádu a vyrval je. Vyvrátil je. Teď máte těch zbývajících 7. Říká se tam, jiná šelma vystupuje ze země. No, ta první šelma vystoupila z moře. Značně obydlených oblastí kolem Středozemního moře. Má 2 rohy jako beránek. Beránek? Dobrý. Drak? Špatný. Beránek je Kristus. Máte ho dříve ve Zjevení 4 a 5. 2 rohy jsou 2 mocnosti.
Na těch rozích nemají koruny. Ty dvě mocnosti by byly, že máte vládu bez krále a máme náboženství bez papeže. Svoboda vlády a být samosprávný a svoboda náboženství. To je to, co do této země proudilo ze světa, protože chtěli tyto svobody, tyto samozřejmé svobody. Bůh stvořil Ameriku jako útočiště pro lidi, kteří utíkali před pronásledováním. Pokračuj. Pro Carlose je opravdu těžké neskočit do řeči, protože to celé přednáší sám a... Se zavřeným okem. Chtěl jsem jen říct důležitou věc, která je podle mě také dobrá. Ukazuje časovou linii, kdy papežství ztratilo svou politickou moc a pak zároveň tato moc ztrácí svou politickou moc. Máte tu novou moc, která povstává. Je to křišťálově jasné. K tomu se dostaneme později v prezentaci, ale budu se tomu věnovat velmi rychle. Ve Zjevení se 3krát píše o době, kdy tato moc bude vládnout nepřetržitou mocí před smrtelnou ranou. Nazývají 42 měsíců, nazývají časy, časem a polovinou času a nazývají 1260 dny. Všechno je to stejný časový úsek, den v proroctví je rok, to je 1260 let. Když dáte 538 a 1260, vyjde vám 1798. Tehdy byl papež v Římě zatčen Napoleonovým generálem, v Římě se zrodil ateismus, v té době jim to bylo jedno, Napoleon, musíte pochopit jeho moc, převálcoval celou Evropu. Tehdy se mu nikdo nehodlal postavit a nikdo jiný by to nedokázal. Byl tak mocný, že nám prodal třetinu Spojených států. Pokud to lidi zajímá, je to na další kázání, do kterého se teď nebudu pouštět. Ale přestože jsme měli v roce 1776 ústavu, deklaraci nezávislosti, světové mocnosti nás uznaly jako nezávislou zemi až někdy v roce 1798. V době, kdy oni ztráceli svou moc, my jsme se stávali mezinárodním generálem. To byla španělsko-americká válka, v níž Spojené státy porazily Španělsko. Ve městě je tedy nový náčelník. Přesně tak. Píše se, že co dělá tato druhá šelma, Spojené státy? Vykonává veškerou moc. Tady se z beránka stává drak. Vykonává autoritu první šelmy v její přítomnosti. Všimněte si, co se zde děje. Spojené státy budou vykonávat náboženské donucování lidí, aby uctívali určitým způsobem. To byl velký problém. Používání síly, používání státu k nucení k uctívání. Říkalo se tomu inkvizice. Pokud jste vůbec cestovali po Evropě, jeli jste do katedrál ve Španělsku nebo ve Francii, můžete si je prohlédnout. S Karen jsme to viděli mnohokrát. Podívejte se na mučící nástroje, které tam jsou z dob inkvizice. Dáte jim pár peso a oni vás provedou. Je to prostě hrozné, ty věci, které se dějí. Všechno je to v záznamech a také v učebnicích. Ano, vezmou vás na prohlídku a ukážou vám to. Takže tato šelma vystoupí a přiměje celý svět, aby se klaněl první šelmě, jejíž smrtelná rána byla uzdravena. Přátelé, jen potřebujeme znát trochu historie. Dobře, na chvíli se obrátím ke kameře. Když vznikla Amerika a přišli Puritáni, utíkali před náboženským pronásledováním, a to jak ze strany anglikánské církve, tak ze strany církve římské. Chtěli mít, říkali tomu, světlo na kopci, chtěli mít svou zemi, chvíli se pronásledovali mezi sebou. Ale když se objevil Roger Williams, který provedl experiment v Providence, zjistili, že všichni chtějí jít do jeho osady, protože mohou být svobodní, brzy přijali jeho vládu svobody. Už jsem to říkal, řeknu to znovu, protože jde o křehkou rovnováhu. Někdo se možná ptá na křesťanský nacionalismus a je třeba tento princip pochopit. Vlastně si tu věc se slajdo dejte znovu na obrazovku. Přátelé, za chvíli přejdeme k vašim otázkám. Dnes si dáme na čas. Pokud máte dotazy, na obrazovce se objeví QR kód, přibližte si telefon, naskenujte ho, zadejte svou e-mailovou adresu a pak můžete poslat svůj dotaz do Friday Night Live v aplikaci Slido. Díky tomu se nám vaše otázka hned zobrazí a my ji můžeme procházet. Také to řadí nejoblíbenější otázky. Myslím, že to přesune nahoru. To je pravda. Jako průzkum? Ano. Můžete uvést, na jaké otázky byste chtěli znát odpovědi. I když nechcete položit otázku, můžete říct, to je otázka, na kterou bych rád viděl odpověď a kterou položil někdo jiný. Takže zpět k Williamsovi. Roger Williams. Ve zprávách dnes hodně slyšíme o tom, že jsme se dostali tak daleko od Boha, musíme se vrátit k Bohu. Dokonce jsem slyšel Bena Carsona říkat, bylo by skvělé, kdyby se znovu učilo desatero. No já tomu také věřím, ale musíme být velmi opatrní, pokud jde o vyučování desatera a nucení lidí, aby se desaterem řídili.
William řekl, 10 přikázání je na 2 tabulích, na 2 deskách a Židé s tím souhlasí. První 4 přikázání se týkají našeho vztahu k Bohu. Občanská vláda v zemi, jako je Amerika, by nikdy neměla vydávat zákony o tom, jak dodržovat první 4 přikázání. To je velmi důležitý bod. Ale zároveň posledních 6 přikázání musí vláda prosazovat. Musíte respektovat majetek, nesmíte krást, nesmíte zabíjet, musíte respektovat manželství, nesmíte vydávat zákony a soudit se a žalovat každého za všechno, rodičovská autorita, ctít otce a matku. To všechno je chráněno v těch posledních 6 přikázáních, takže vláda je musí prosazovat. Nevím, pokud byste tuto hranici stanovili, brzy by se kyvadlo mohlo vychýlit příliš daleko. Rád bych věděl, jak se kyvadlo vrátí zpět. Přál bych si, aby manželství bylo zpět uznáváno jako svazek mezi mužem a ženou, někým, kdo se narodil jako muž a žena. Myslím, že je to boží záměr a myslím, že vlády to mohou podporovat. To neznamená, že lidé nemají svobodu dělat to, co dělají, ale nenazývat to manželstvím. Lidé se tak rozčílili kvůli těm šíleným věcem, které se dějí, kdy nevíme, jak definovat ženu a podobně. Kyvadlo se teď vychýlí příliš na druhou stranu. Ano, a myslím, že to je to, co jsme chtěli říct, proč jsme svědky tohoto tlaku. Protože vidíme, jaké jsou politiky, kde lidé mají tendenci prostě žít svůj život a žít tak, jak ho chtějí žít, a vidíme výsledky tohoto. Podobně jako se to stalo ve Francii. Zmínil si Napoleona a francouzskou revoluci. Jsme svědky toho, jak se tlačí zpátky, že chceme být jako... Přesně myslím, tak. že jsme zašli příliš daleko. Dobrá, vraťme se k obrazovce a některým veršům. Co představuje šelma? Projdeme si to velmi rychle. Podle Bible Daniel 8:20 se píše, beran, kterého si viděl, jak má 2 rohy, to jsou králové Média a Perzie. Když říkáme, že katolická církev je šelmou v posledních dnech, nenazýváme ji netvorem nebo něčím podobným. Šelmy byly v Bibli mocnosti. Může to být král nebo království. Věříme, že poslední šelma, nebo spíše první šelma ve Zjevení 13 je římská katolická církev, která nezahrnuje východní říši, stejně jako pravoslavné koptské církve. A papež František, ten skutečně navázal spojenectví s ruskými pravoslavnými, řeckými pravoslavnými, koptskými. Všechny je znovu spojoval, vzlíželi k němu jako k vůdci. Opravdu tam zacel spoustu ran. Myslím, že je také dobré si uvědomit, že šelma není regionální mocnost, Přesně tak. ale světová mocnost. Je v pozici, kdy ve velkém měřítku ovlivňuje dění. Rozhodně. Další otázka, jak se srovnává šelma ze Zjevení 12, 13 a 17 s tím, co čteme v Danielovi. Zjevení 12.3. A na nebi se objevil jiný div. A hle, veliký rudý drak se 7 hlavami a 10 rohy. Zase těch 10 rohů. Zjevení 13. A já jsem stál na mořském písku. Mluví se o té šelmě se jmény rouhání 10 rohů. Ve Zjevení 17.3 se píše, viděl jsem ženu sedět na šarlatově zbarvené šelmě plné rouhavých jmen se 7 hlavami a 10 rohy. Takže se nemůžete splést, mluví se tam o této poslední moci. To bude světová mocnost. A já věřím, že je zcela jasné, že je to katolická církev. Nyní vám to neomylně ukážu v 17. kapitole, a to hned za minutu. Jaké je druhé andělské poselství? Přátelé, proč potřebujeme vědět, o čem je řeč? Protože rány ze Zjevení 15 a 16, těch 7 posledních ran, dopadají na ty, kdo jsou v Babylonu. Potřebujeme vědět, co je to Babylon, protože se tam říká, vyjděte z Babylonu, jinak vás postihne těch 7 posledních ran. Jaké je druhé andělské poselství ve Zjevení 14? Je to také v 18. kapitole Zjevení. Následoval další anděl, který říká, padl Babylon, padlo to velké město, protože dalo národ pít víno hněvu svého smilstva. Za chvíli si přečteme více o Zjevení 17. Nutí lidi, aby pili toto víno. Není to nové víno z Ježíšova evangelia, je to zkvašené víno a je zkažené. Jsou to tradice. Ježíš mluvil proti židovským tradicím. Řekl, nemůžete dávat nové víno do starých měchů. Říká se, mocně zvolal silným hlasem a nyní ve Zjevení 18.2 Babylon padl a stal se příbytkem démonů a vězením každého nečistého ducha. Všimněte si, vyjděte z něj. Co představuje žena? Církev.
Je to církev, říká, dceru Sionu jsem přirovnal ke krásné ženě. Manželé, milujte své ženy jako Kristus miloval církev. Vyjděte z ní, můj lidé, abyste se nepodíleli na jejich hříších, abyste nepřijali její rány. A v 18. kapitole se mluví o tom, kdy tyto rány padnou. Myslím, že Amerika je také v 18. kapitole, když se mluví o zboží světa. A co je důležité, myslím, jsou hříchy. Co je to hřích? 1. Janova 3:4, Římanům 7:7, 10 přikázání. Takže jasně ukazuje a učí proti těm 10 zásadám spravedlnosti. Daniel 7:25 říká, že tato moc šelmy bude měnit časy a zákony. Další věc, kterou udělala katolická církev, je, že jí napadlo změnit 4. přikázání a říct, že ho můžete přesunout ze 7. dne na 1. den. To je pravda. Stejně jako další zákony změnili i, teď to nebudu rozebírat, zabralo by to příliš mnoho času. Vyjděte z ní, abyste nedostali její rány. Dobře, teď pozorně poslouchejte, přátelé, zhluboka se nadechněte, napijte se. Jaký důkaz ze Zjevení 17 dokazuje, že Babylon odkazuje na papežský Řím? Všechno se to spojí dohromady. Dobrá, když si přečtete 17. kapitolu, rychle to projdu. Odnesl mě v duchu na poušť, na pustinu a uviděl jsem ženu sedící na šarlatově zbarvené šelmě plné rouhavých jmen. Viděli jsme to v Danielovi 7, ve Zjevení 13, má 7 hlav a 10 rohů, nyní tu máme římskou moc, toho draka. Zjevení 12 říká, že ten drak chtěl zničit lidské dítě, když bylo ještě dítě. Římané se pokusili zabít Ježíše, když poslali své vojáky do Betléma, když byl ještě dítě. Toto je pohanský Řím. Ale teď máte ženu. Žena je co? Církev. Sedí na drakovi. Dobře, poslední verš v 17. kapitole říká, ta žena, kterou si viděl, je velké město, které má moc nad králi země. Když byl Jan ve vězení a psal zjevení, jaké velké město panuje nad králi země? Řím. Říká, že sedí mezi 7 pahorky. Řím. Je to žena v Římě. Jak jste to mohli přehlédnout, přátelé? Nemusíte mít vysokoškolský titul, abyste pochopili, o čem Zjevení 17 mluví. Budeme zde pokračovat. Říká se tam, že ta žena byla oděna do purpuru a šarlatu a ozdobena zlatem a drahými kameny. Je to bohatá mocnost, která má v ruce zlatý pohár plný ohavností a nečistoty svého smilstva. Smilnila z králi země. To znamená, že se jedná o intriky a zapletení s vládami. Ježíš říkal Pilátovi, nemusíš se o mě bát, mé království není z tohoto světa. Nepřišel jsem, abych se stal politickou mocí. Ježíš by se do toho nezapletl. Vidíte, že ovlivňuje krále světa, protože žena sedí na šelmě, takže má vše pod kontrolou. Jezdec má obvykle v rukou otěže koně. Řídí ho. Přesně tak. Na čele má napsané jméno. Všichni ve Zjevení mají něco na čele. Tajemství, Bábel a velká matka nevěstek. Má dcery. Žena je církev, dcery, které z ní vyšly, a ohavnosti země. To je samozřejmě jen symbolické, protože někteří budou mít boží pečeť na čele, někteří budou mít znamení šelmy. Ta má své poznávací znamení. Je to Babylon a je to nevěstka. To znamená žena, která se stala nevěrnou. Bůh takto popisuje svou církev ve Starém zákoně. Takže toto není urážka. V nebi uvidíme tolik krásných, milujících lidí, kteří byli v katolické církvi. Nechápejte to špatně, přátelé, ale organizace se stala nevěrnou svému slovu. Ano. V nebi uvidíme lidi z mnoha různých denominací, kteří žili podle světla, které měli. Ale v posledních dnech se musíme vrátit k pravdě. Říká, žena se opila krví svatých. Je to pronásledující moc. A krví Ježíšových mučedníků. Když jsem ji spatřil, žasl jsem. Žasl jsem s velkým úžasem. Tady je pro vás několik úžasných faktů, přátelé. Podívejme se tedy velmi rychle. Doufám, že si ve svém čase přečtete Zjevení 17. Velmi rychle projdu několik slajdů a doufám, že se budete modlit a poslouchat a mít Ducha Svatého. Vím, že toto vysílání sledují lidé z různých prostředí. Snažím se představit trochu masa a trochu mléka, aby si tu každý mohl něco vzít. Říká se tam, žena, kterou si viděl, je to velké město, které panuje nad králi země. Poslední verš v 17. kapitole Zjevení. Řím je ta mocnost, která vládla, když to Jan psal, která ho uvěznila. Řekl, je to město, které vládne. Je to žena v Římě, o které mluvíme. Dobře, projděte si seznam věcí, které najdete v 17. kapitole. Jsou tam uvedeny kategorie. A je vina z rouhání. Naplňuje papežství tuto kategorii?
Všimněte si, Farisův církevní slovník. Ten napsala katolická církev, přátelé. Papež má tak velkou důstojnost a je tak vznešený, že není pouhým člověkem, ale je jakoby Bohem a božím náměstkem. Všimněte si, že roucho, které má papež na obrázku, je velmi podobné tomu, které měl dnes na sobě lev. Všimněte si dalšího citátu. Papež Lev XIII. Přátelé, toto je jmenovec papeže Lva XIV. Zjistíte, že jejich programy jsou podobné. A nebyla to náhoda. Měl čas o tom přemýšlet pravděpodobně celé roky. Na zemi zastáváme místo všemohoucího Boha. Z biblického hlediska je rouhání, když se člověk staví na místo Boha. To je příklad rouhání, když člověk říká, že může odpustit hřích. Židé Ježíšovi řekl, že je to rouhání. Nikdo jiný nemůže odpouštět hříchy než Bůh. To protože Ježíš byl Bůh, ale katolická církev říká, že hřích odpouští kněz. Nejen hřích mezi vámi a konkrétním knězem, ale všechny vaše hříchy. Bible to nazývá rouháním. Je rouhání, když říkáte, že se můžete modlit k mrtvému svědci, nebo že člověk má moc udělat z mrtvého papeže jiného svatého, ke kterému byste se měli modlit. Ano. Papež František kanonizoval 2 mrtvé papeže. Když se nad tím opravdu zamyslíte, přátelé, a já vím, že svět právě žasne a slyšíte o papeži Lvu spoustu krásných věcí. Možná je to báječný člověk, nesnažím se ho soudit, doufám, že ho uvidím v království. Úřad, který zastává, je však protikladem biblické pravdy. Mluv, Carlosi, musíš mít něco na srdci. Ano, mám. Ano, právě se teď držíš zpátky. Jsi jako dostihový kůň, který čeká, až se otevře brána. Ne, jsem v pohodě. Jsem v úžasu. Chtěl jsem jen říct, že nevím, jak se můžeš dívat na tento verš na základě toho, co čteš a říkat. Jaká jiná církev měla takovou moc nad králi této země? Vždyť to není možné nevidět tento systém. Tady se zastavím, protože tu mám obrázek papeže Lva XIII. Chci se s vámi podělit o něco úžasného. Jeden přítel se mnou dnes večer podělil a já jsem si to šel ověřit do historie papeže Lva XIII. Je to jmenovec našeho současného papeže. Papež Lev XIII. Se ve své encyklice Rerum Norvarum z roku 1891 zabýval potřebou nedělního odpočinku jako práva pracujících, ale výslovně nenařizoval nedělní právo ve smyslu občanského zákonodárství. Tohle jsem četl, nepochází to od žádné církve, to je pravděpodobně z AI a internetu. Výslovně to nenařizoval, zatímco zdůrazňoval význam dodržování neděle pro duchovní rozjímání a bohoslužbu. To zní skoro, jako by to bylo vytaženo přímo z pasáže projektu 2025, tento cíl. No, dovolte mi, myslím, že je to velmi zajímavé. Byl to papež, kdo měl v Americe své náhradníky, kteří se snažili přimět náš kongres, aby přijal zákon o neděli. Bylo to v roce 1887? 1888, ano. Myslím, že na něm pracovali v roce 87 a představili ho v roce 88. To byl papež Lev XIII. Přesně tak. Není to zajímavé? Ale myslím, že je to prostě fascinující. Teď jenom znovu chci říct, že jsem rád, když vláda respektuje právo občanů na den odpočinku a vytváří překážky, aby do toho nezasahovaly korporace, protože lidé potřebují odpočinek. Ale když vám nařídí, že musíte odpočívat, nebo vám řeknou, který den máte odpočívat... Nebo že nemůžete odpočívat v den, kdy chcete. Ano, v den, kdy chcete, nemůžete odpočívat. Když začnou vytvářet zákony, říkají vám, jak to máte dělat, to je problém. Nebo dokonce, kdy to máš dělat. V tom bychom měli být ostražití. Ale pokračuji. Chtěl jsem říct, že vidíme situaci, kdy stát skáče, jak jsi zmínil, do části, která patří do naší odpovědnosti vůči Bohu. Vidíme to v knize Daniel. I Daniel, jakkoliv byl věrný a loajální vůči pozemské vládě, pro kterou pracoval, stále stál na straně Božího slova. Je to tak, v celém písmu svatém vidíme, že se stejný scénář odehrává mnohokrát. Rozhodně. Dobře, zpátky na obrazovku. Znovu přejdeme k naší studii. Je oblečená do fialové a šarlatové. Co jsme viděli včera? Viděli jste všechny kardinály, kteří nosí červenou a všechny biskupy, kteří nosí fialovou. To jsou základní barvy vedení církve. Pokračuju. A papež se nazývá římský biskup. Jo.
Přesně tak. Je biskupem a říkají mu Pontifex Maximus, což byl titul, který vlastně pochází od císařů. Ano. A píše se tam, že je ozdobená zlatem, drahými kameny a perlami. No, stačí se podívat do některých kostelů, které uvidíte po celém světě. Procestoval jsem Evropu a Jižní a Střední Ameriku a je to prostě tak zdobené. Jsou to jedni z největších držitelů drahých předmětů, zlata, kovů, perel, nemovitostí, investic. Jsou to ekonomové, kteří říkají, že ani nedokážou spočítat, když se snaží dát částku majetek církve. Což je to otázka, protože právě teď tvrdí, že mají dluh asi 70 milionů dolarů. Ve skutečnosti to může být víc, možná to bylo 70 milionů eur. Něco velmi zajímavého. Ten týden, kdy si vybrali papeže, lva, bylo to shodou okolností každý rok. Říkají tomu Týden Ameriky. Zvou americké katolické podnikatele do Říma na víno a večeři s kardinály. Je to v podstatě něco jako lobbying. Říkají tomu Týden modliteb. Dovolte mi, abych to přečetl, jmenuje se to Týden Ameriky. Nevěděli, že je naplánován před smrtí papeže Františka. Děje se to každý rok, ale ve stejném týdnu, než byl zvolen papež, mají Týden Ameriky. A píše se tam, ve dnech před konkláve, které má zvolit nástupce papeže Františka, se do něj zapojila řada bohatých amerických podnikatelů a filantropů. Mají spoustu peněz a konzervativní aktivisté. Jsou to konzervativní katolíci. A šli a večeřeli s kardinály. Některé lahve vína stály $100 za kus. Na těchto setkáních se podávali. Vypadalo to spíše jako americká politická lobistická akce. To je zajímavé, že se to stalo. Teď jsem to neviděl potvrzené, ale viděl jsem jednu zprávu ze zámořské zpravodajské agentury, že když přijel prezident Trump a Melania, a ona je katolička ze Slovinska, že věnovali dar na enklávu, který se pohyboval v milionech. To jsem nedokázal potvrdit, bylo by to zajímavé, ale skoro mi to připadalo jako něco za něco. Něco takového se stalo. Nechci, abyste mě citovali, jen vám říkám, že to tam někdo nahlásil, vždycky si rád seženu 2 nebo 3 svědky, než si něco prohlásím, ale teď už je asi pozdě, už jsem to uvedl. Dobrá, zlaté perly, drahé kameny, říká se jí matka. Dobrá, splňuje katolická církev tato kritéria? Říkají si tak. Viděl jsem to, myslím, že jsem to vyfotil. Papež je zároveň farářem místního římského kostela. A tohle je deska, která je na tom kostele. Je na ní napsáno, a je to trochu zakryto grafikou, posvátný Laterán, matka a hlava všech církví města i světa. Říká se, že tato církev je mateřskou církví všech církví světa, protože je to církev papežova. To říkali i v ekumenickém dekretu, že se vracíte k mateřské církvi. Přesně tak. To je jasné. To byl ten důvod. Pak se píše, že má dcery, má dcery nevěstky, no, dcera je církev, ale tyto dcery mají podobnost s matkou. To znamená, že spousta protestantských církví, které nevyšly úplně z Babylona. Jak řekl jeden pastor, drží na hrudi relikvie papežství. To je pravda. Udělali si jasno, pokud jde o určité věci ohledně spasení z milosti v protikladu ke skutkům a přijali určité doktríny. Luther vyšel z cesty a Calvin vyšel z cesty, ale přesto oba byli pronásledováni od těch, kteří s nimi později nesouhlasili. A tak většina protestantských církví si stále zachovává, když se zeptáte průměrného protestantského sboru, proč chodíte v neděli do kostela, řeknou, no, Ježíš ten den vstal z mrtvých. My říkáme, kde je to přikázání? No, žádné přikázání neexistuje. Proč to děláte? No, máme tradici. Kam ta tradice sahá? Jediné místo, kde se dá ta tradice skutečně vysledovat, je Konstantin. Říká se, no, v Novém zákoně se učeníci shromáždili první den v týdnu. Shromáždili se každý den. Ano, píše se, že se shromáždili jednou první den, shromáždili se ve čtvrtek, shromáždili se v pátek, shromáždili se v neděli v noci kvůli strachu Židů, což bylo v sobotu, jakmile zapadne slunce. Pavel jim řekl, aby v první den týdne vybírali dary, řekl, až přijdu, žádné dary nebudou. To je v prvním listu Korinským 16. Takže nám neříká, že to byl den uctívání. V Novém zákoně není žádné místo, kde by se říkalo, že Bůh ustanovil novou sobotu. Katolická církev říká, proč chodíme do kostela v sobotu místo v neděli. To je v jejich katechismu. Protože katolická církev z titulu své moci přenesla posvátnost. Chceme, aby lidé mysleli na vzkříšení, a tak jsme přenesli posvátnost ze 7.
dne na první den. Jsou upřímní. Tak se to stalo, tehdy se to stalo, stovky let po Kristu. Ano, nic neskrývají. Takže každá církev, která chodí do kostela v neděli místo v den, kdy chodili Ježíš a apoštolové, má relikvie papežství, které si ponechává. Dobře, pokračujeme dál. Pronásledovala a mučila svaté. O tom jsme již mluvili. Zde je citát z dějin papežů. Velké množství lidí bylo vyhnáno ze svých obydlí i se svými ženami a dětmi, svlečeno do naha a mnozí z nich byli nelidsky zmasakrováni. Sedí na 7 horách. Stačí zadat do Google město 7 hor, přátelé, a vyjde vám Řím. Řím byl založen v roce 753 před Kristem na 7 pahorcích, což je termín, který se po staletí používal pro označení 7 výrazných kopců v okolí města. A nedokážu vyslovit všechna jejich jména, ale to vidíte na mapě. Píše se, že vládla králům země. Vzpomeňte si, že v roce 2015 přijel do USA papež František a promluvil na společném zasedání kongresu. Billy Graham to nikdy neudělal. Přestože ho nazývali americkým pastorem, nikdy se nedostal k projevu v OSN, je to proto, že jsou vládou. Když si poslechnete jeho řeč, zjistíte, že nekázal o blahoslavenstvích ani o 7 sborech. Prosazoval svůj politický, sociální program. Politická agenda. A má vládcovství. Papež se zapojil do snahy o nastolení míru mezi Palestinou a Izraelem, pokoušel se vyjednat mír mezi Kubou a Spojenými státy a velmi se angažoval v mezinárodní politice jako mírotvorce. Víš, jak jsi se zmínil o nevěstce, o dcerách, že se účastní stejným způsobem. Vidíme, že dcery se také zapojují do politiky. Přesně tak. Zejména zde ve Spojených Protestantské státech. církve. Ano, bude toho čím dál víc. Teď je to jeden rozdíl. Křesťané jsme součástí vlády, takže volíme. Doufejme, že budete hlasovat pro věci, které budou podporovat svobodu náboženství a morálku, aniž by to bylo zákonodárství. Věci, které jsou, jak jsem řekl, první 4 přikázání. Vládla králům země a v ruce měla zlatý pohár plný ohavností. No, papež Lev XIV. Už dnes sloužil svou první mši, jak si říkal, bylo to v angličtině, tady v komentářích, viděl jsem to. A měla zlatý pohár. A všimněte si, co se píše v katolické encyklopedii. Kalich je nejdůležitější z posvátných nádob. Hroznová šťáva, kterou dávají do kalicha, je kvašená nebo nekvašená? Na neštěstí je skvašená. Vzpomínám si, že když jsem byl na vojenské škole, chodil jsem do katolického kostela. Protože jsme měli různé třídy, musel jsem s knězem sloužit několik mší. Musel jsem chodit na bohoslužby a neměl jsem žádné náboženství. Takže si měl 3 bohoslužby, protestantskou, židovskou a katolickou. Jeden týden jsem chodil na židovské, protože moje matka je židovka, ale bylo to v neděli. Jeden týden jsem chodil na protestantské. Jeden týden na katolické. Katolický kněz byl po 2 nebo 3 bohoslužbách podnapilý. Vždycky mi to přišlo divné. Kouřil venku, když čekal mezi bohoslužbami. Když jsem chodil na večírky, potkával jsem kněze, kteří pili a kouřili a v té době si říkáte, to je super. Ale když se nad tím zamyslíš teď, je to jako mají brát to, co Bůh Kristus, drahocennou Ježíšovu krev, kterou za nás dal, a oni to používají zkaženým způsobem. Voda, kterou Ježíš proměnil ve víno, nebyla skvašená, přátelé. Byla to čistá hroznová šťáva. Viděli protestantští představitelé tuto ženu na šelmě jako papežství? Vím, přátelé, že do vyhlášení lva papežem zbývá jen 24 hodin. Nechceme, aby to vypadalo, že se snažíme být stranou, ale chci, aby všichni věděli, co to znamená. Nenechme se unést mlhou oslav, při kterých zapomínáme na historii, na to, co se to děje. Co říkali protestantští reformátoři? Velmi si jich vážím, nevěděli všechno, ale rozhodně měli odvahu. Byli to katoličtí kněží, kteří vystupovali proti tomu, co jejich církev dělala. Martin Luther. Co jiného je takový vikář, tedy Kristův vikář, papež, než antikrist? Vím a jsem si jist, že papežství je babylonské království. A tak Bůh říká lidem, aby vyšli z Babylonu. Mimochodem, lidi možná překvapí, že první, kdo nazval papeže antikristem, byl papež. Zde si můžete přečíst, že v roce 1559 se mluví o, ale ne, omlouvám se, 540, Řehoř Veliký sloužil v letech 540 až 604, stal se známým jako svatý Řehoř. Na konci starověkého období řekl, že takové církevní učení, které pochází z ducha Antikrista. Napsal, s jistotou tvrdím, že každý, kdo se nazývá univerzálním biskupem nebo chce být takto
často nazýván, je ve své píše předchůdcem Antikrista. Říkal, dělají z jednoho pastýře hlavu církve jako krále pastýře. Říkal, tak to nemá fungovat. Raná církev, když Jakub byl právě vedoucím církve, řekl, všichni hlasujeme, já nejsem hlas. Modlili se za boží vedení. Používají spíše demokratický proces vedený duchem. Co říká skotský presbyterián John Knox? Stejně jako Luther nakonec dospěl k závěru, že papežství je právě tím antikristem a synem zatracení, o němž mluví Pavel. Pokud jste presbyteriáni, a to nejen John Knox, ale máte tu i Wesleyho, metodistu, šelmou je římské papežství. Nechodí kolem horké kaše. Všichni metodisté tohle učili vaši zakladatelé. Spurgeon, zvaný kníže kazatelů, puritán. Hle, na jejím čele je jméno tajemství. Bábel velký, matka nevěstek a ohavností země. Římská církev a její učení jsou obrovskou horou smetí, která zakrývá boží církev. A tak si to můžete zadat, přátelé, pokud tomu nevěříte, ale počkejte, je to víc. V knize Velký oblak svědků, přátelé, Wycliffe, katolický kněz, který první anglický překlad Bible, Tyndale, Luther, Calvin, Cranmer, v 17. století Bunyan, který napsal Cestu poutníka, překladatelé Bible krále Jakuba, muži, kteří vydali vyznání víry westminsterské a baptistů, Isaac Newton, Wesley, Whitefield, Jonathan Edwards a nedávno Spurgeon, o němž jsem se zmínil, biskup G.C. Ryle a doktor Martin Lloyd-Jones. Tito muži jsou mezi nesčetnými dalšími, všichni viděli úřad papežství jako antikrista. V neděli ráno v televizi byste už téměř nikoho neslyšeli říci, že... Ach ano, hlavně někdo, kdo se dívá. Nechceme, abyste si myslel, že si koledujeme o roztržku s katolicismem. Jedná se o základní fundamentální učení protestantského učení. Ano, jak jsme řekli, netvrdíme, že tito lidé jsou ďáblové. Lidé si vždycky myslí, že antikrist znamená, že si jako Rosemary's Baby, že si napůl ďábel a napůl člověk. Ne, mluvíme o systému, který se odchýlil od písma. Učení, nauky, praxe. Ano. A je jí dána moc, aby pokračovala 42 měsíců. Takže než se dostanu k těm 42 měsícům, tady se zastavím, položme si několik otázek. Nechám se zhypnotizovat vlastním hlasem a zapomenu, že chceme zodpovědět několik otázek. Máme jich spoustu. Nechám tě, můžeš si vybrat, nevím, co přijde. Máme tu spoustu dobrých otázek, takže si vyberu tuhle. Píše se v ní. Vidíte souvislost s nárůstem křesťanského nacionalismu a snahou o integraci náboženství do vlády USA? To je v podstatě otázka. Ano. Když řeknete křesťanský nacionalismus a zeptáte se 10 křesťanů, co to znamená, můžete dostat 11 různých odpovědí. Dívám se zde na křesťanské nacionalisty, těch, kteří chtějí vytvořit vládu, kde je křesťanství uzákoněno. A je pravda, že věděli, že zakladatelé vlády, ti, kteří vytvořili naše původní dokumenty, věřili v židovsko-křesťanské pozadí kultury. John Adams a další to říkali, naše vláda pracuje pouze s morálními lidmi. To je třeba pochopit. Ale není nic špatného na tom chtít ve vládě určitou svobodu. A víte co, studio mi to připomíná, zapomněl jsem to lidem říct, právě vysíláme ve více jazycích. Když půjdete dáme to na obrazovku, poslechněte si to, přátelé. Díky zázraku umělé inteligence jsme dnes večer dostali dar jazyku, který sice není dokonalý, ale je mnohem lepší než nic. Tyto pořady, myslím, že pastor Carlos i se svým hlasem mluví španělsky, francouzsky, korejsky, čínsky, portugalsky a rusky, stejně jako já. Bude tam asi 30sekundové zpoždění, ale když si naskenujete kód na obrazovce, zjistíte to. Ve skutečnosti můžete jít na stránku amazingfacts.org, jít dolů a když se tam píše živý televizní program, dole uvidíte různé jazyky. Tam to najdete, je to tam dole. A podělte se o to s ostatními. Ano, pokud se právě díváte, říkáte si, hej, tohle je skvělá studie, chceš napsat svým přátelům, musíte si hned teď pustit úžasná fakta, Friday Night Live. Další otázka. Jo. Další otázka zní, myslíte si, že papežství, ten systém ví, že se nachází v biblickém proroctví? Ano.
Možná ne všichni, ale jsem si téměř jistý. Krátký příběh, přátelé. Před několika lety National Geographic natáčel seriál o Armagedonu a přijeli do Sacramento Center Church. Dělali se mnou rozhovor spolu s Timem Laheyem a dalšími pastory a já jsem se spřátelil s producentem. Říkal, že jel do Vatikánu a dělal rozhovor s biskupem ve Vatikánu. Byl ve Vatikánu a ptal se biskupa. Zeptal se ho, proč tolik protestantů říká, že katolická církev je antikrist? A on na to, mohli jste slyšet spadnout špendlík. Řekl, ten člověk neměl slov, že se vůbec na něco takového ve Vatikánu ptá. Ale všichni jsou velmi dobře obeznámeni s tím, co si o tom myslí protestanti. Proto, jak to bylo, Francisco Rivera a Alcazar napsali proti reformaci, preterismus a futurismus. To všechno bylo napsáno jako boj proti reformace. Přesně tak. Také o tom přemýšlíme. Jsou si toho vědomi, protože jsme to viděli například u Pavla. Než se stal Pavlem, pronásledoval církev. Byl proti církvi a myslel si, že koná boží dílo. Až když se setkal s Kristem, přesně za tak. to se modlíme. Měli jsme spoustu lidí, no když si vyrůstal, byl si katolík a setkal si se s tím. Přesně tak. Další otázka, nechám tě vybrat, nebo mám mít chvíli dál? Jo, projdeme další bod a pak se vrátíme k otázce. Nyní nám to říká, o jaké časové období se jedná, přátelé. Zjevení 13.5 nám říká, byla jí dána moc nad 42 měsíců. Židovský měsíc měl 30 dní, 42 z nich by bylo 1260 dní. Právně uznaná nadřazenost papeže začala v roce 538 po Kristu, kdy vstoupil v platnost dekret císaře Justiniána, podle něhož se římský biskup stal hlavou všech církví, určovatelem učení a napravovatelem kacířů. To bylo v roce 538. Pak nám říká, a zde máte příklad, Vigilius nastoupil na papežský stolec v roce 538 pod vojenskou ochranou Belisara. Dějiny křesťanské církve. Co se stalo se Šelmou po 42 měsících? Jedna z jejich hlav dostala smrtelnou ránu, ta se zahojila a celý svět nad Šelmou žasl. Na konci tohoto časového období tedy dostane zranění. Zdá se, že je mrtvá. Ano, vypadá to, že ztratila svou sílu. 42 měsíců, říkali jsme vám 1260 let, je to také časy a půl času, 3,5 roku, píše se, dal jsem vám den za rok, numery 1434, za každý den poneseš svou vinu 1 rok, takže den za rok je biblický princip. 538, projdeš 1260 let, dojdeš k roku 1798, v roce 1798 pak Berthier vstoupil do Říma, zrušil papežskou vládu, všimněte si, že je to vláda, a ustanovil vládu světskou. Vypadalo to, že je konec, dokud jim to Mussolini nepovolil. Bylo to v roce 1928? 1929, Lateránská byly opět smlouva. obnoveny jako nezávislý stát, i když menší než v Itálii. Ano. Jaká moc bude podporovat šelmu v posledních časech, přátelé? Zde přichází na řadu Amerika. Ze země vystoupí další šelma. V roce 1798 byla Amerika ve srovnání s Evropou z velké části neobydlená. Proto musela obsadit tolik území. 2 rohy jako beránek, ale mluví jako drak. Vody představují obydlenou oblast, ale země musí být poměrně neobydlená oblast. 2 rohy představují svobodu náboženství, svobodu vlády a lidé používají zubry. Lidé přicházeli do Spojených států před náboženským pronásledováním. Začíná to jako beránek, ale nakonec to začne ukazovat zpět na tu náboženskou moc v Římě. Nyní máme papeže narozeného ve Spojených státech. Tato rána se nyní ještě více zaceluje. František, myslím, v tomto směru udělal hodně práce, ale teď v tom bude pravděpodobně pokračovat papež Lev XIV. Puritáni přišli hledat svobodu. Napoleon, to bylo po roce 1798. Podívejte se, jak se Amerika rozrostla. Prodal 1/3 Louisiany, prodal ji Spojeným státům, koupil Louisiany. Napoleon, nezapomeňte, že byli katolíci. Francie jim ho vzala, dala ho Americe a protestantismus se rozšířil. Podívejte se na tuto mapu, přátelé. Dejte si ji na obrazovku. Země s nejvyšším počtem protestantů v tmavších fialových barvách je nejvyšší počet. Podívejte se na Ameriku, to jsou Spojené státy. A Čínu, věřte tomu nebo ne. V Číně jsou miliony křesťanů. Máme tam svou služebnost.
Vidíme, jak roste. Podívejte se na Nigérii a některé další země. Jak jsem se zmínil, roste to. Brazílie. Ale co se děje v posledních letech? Píše se, že vykonává veškerou moc první šelmy přední. Jsme svědky posunu. Nyní jsme najednou Amerika. Když byla Amerika založena, papež poslal dar v podobě mramorového bloku, který měl být přidán k Washingtonovu památníku, aby se pokusil zacelit rozkol. Někteří loajální protestanti v Americe ho prý hodili do řeky Potomac. Říkali, nechceme od té šelmy nic. Ano. Bylo to jako symbol, kterým se snažili vlichotit. Snažili se navázat přátelství. Hodili ho do řeky Potomac. Nevím, jestli to ještě někdo našel, ale věci se změnily. Všimněte si, přátelé, nakonec přinutí, že se země a ti, kdo na ní přebývají, budou klanět první šelmě, jejichž smrtelná rána se zahojí. Ještě za Reagana, aby se pokusil svrhnout komunismus, spolupracoval Reagan s papežem Janem Pavlem II. Můj otec se s ním při jedné příležitosti setkal, myslím s papežem Janem Pavlem, myslím, že se pravděpodobně setkal i s prezidenty, stačí, když mu přispějete velkou částkou. Můžete se zúčastnit osobního pohovoru. Osobní návštěva, ano. V Polsku mají dokonce sochu Reagana a papeže. To setkání bylo historické, protože spolu s Lechem Wałęsą a povstáním Solidarity v Polsku proti komunismu, to bylo opravdu první domino. Komunismus tehdy začal padat v celé Evropě. Tady vidíte, podívejte se na to, máte tam 4 prezidenty nebo 3 prezidenty a poklonili se tam před Janem Pavlem II., když zemřel. Pak jste samozřejmě měli Benedikta, pak jste měli Františka po něm, ale papež František přišel v roce 2015 a podívejte se, jak se to změnilo. Je tam washingtonský památník, mají tam vatikánskou a americkou vlajku a vítali ho jako superstar. To by se nestalo. Kdyby se papež pokusil přijet v roce 1850 nebo tak nějak do Spojených států, báli by se o jeho život. Myslím, že když jel do Filadelfie, sešlo se tam asi 1,5 milionu lidí. Ano, 3 místa, která byla sídly americké vlády, kde prvním místem bylo hlavní město Filadelfie, dále New York a Washington. Během své návštěvy navštívil všechna tato 3 místa. To bylo strategické. To nebyla náhoda. A píše se tam, udělejte šelmě obraz. Amerika má řecko-římskou architekturu stejně jako Vatikán. Tady máš budovu Kapitolu a tady máš Vatikán. Co je před Vatikánem? Velký obelisk. Co je před budovou Kapitolu? Největší obelisk na světě. Washingtonův památník. Je skvělé mít památník, ale já si prostě myslím, že to říká, že uděláme obraz šelmě. K jaké drastické změně podle proroctví v Americe dojde? Mluvila jako drak. Nyní vláda promlouvá svými zákony. A nakonec začneme vydávat zákony a vnucovat náboženství, jak se to dělo dříve. Daniel 3. kapitola, král Nabuchodonozor říká všem, že se musí poklonit a uctívat jeho obraz, jinak budou zabiti. To se děje ve Zjevení 13. kapitole. Šídrach, Mišach a Abdenágo to nemohou udělat, protože tím porušují 1 z 10 přikázání. Jsou tedy ochotní raději zemřít, než aby neuposlechli. Daniel 6, perský král Darius, ten všem říká, modlete se jen ke mně po dobu 30 dní, jinak zemřete. To by ale musel porušit první přikázání. V posledních dnech se to stane znovu, ale bude to 4. přikázání a pravděpodobně tam bude i něco z 2. přikázání, 3. přikázání. To bude ve všech 3. Přemýšlejte o změně času a zákonu. A teď se na to podívejte. To je římskokatolická verze, vyfotil jsem to venku před kostelem, 10. přikázání. Všimněte si, že vynechávají přikázání o modloslužbě a 3. přikázání se týká sobotního dne. Přemýšlejte, jak změnit časy a zákony. No, není to zajímavé. Rozdělili 10. Nepožádáš. Aby se zachovalo 10. Nebudete toužit. Dělí se 10. 10 je jen, všichni Židé říkají, že 10. je jen nepožádáš. Ale žonglují se zákonem tak, aby odpovídal jejich tradicím. Národ promluvá prostřednictvím svých zákonů nebo zákonodárného sboru. Všimněte si to, přátelé. Když se vrátíte v Severní Americe o 50 let zpět, všichni soudci nejvyššího soudu byli protestanti. Dnes už žádní protestanti nejsou.
postupně byli nahrazeni. Jsou to převážně katolíci. Je tu jeden žid, myslím, že je tam jeden episkopální, ale jeden je Gorsu, snažím se vzpomenout. Myslím, že byl vychován jako katolík. Ano, má obojí. Došlo ke změně. Došlo tedy ke změně. Nyní máme viceprezidenta, který... Není to tak, že bychom měli... Prvním katolickým prezidentem byl Kennedy a spousta lidí říkali, nebe padá. Jo. Pak byl katolickým prezidentem Biden, nyní máme v roli viceprezidenta konvertitu ke katolicismu velmi charismatického mladého muže a ve srovnání s prezidenty je mladší než většina z nich. Prostě vidím, jak se říká, že to vypadá, jako by se mraky sešikovaly. Jo, přemýšlejte o tom. 5 měsíců nás dělilo od toho, abychom měli katolického papeže a katolického prezidenta současně. Ano. To ukazuje, jak daleko a jak mocný je rozsah katolicismu v naší zemi. Přátelé, nevíme přesně, co se stane. Z historie jsme se dozvěděli, že Ježíš řekl, prorocím nejlépe porozumíme, když se ohlédneme zpět. Řekl, až se tyto věci stanou, pak to poznáte. Byl jeden papež, všichni byli nadšení, byl to papež Jan Pavel I., vládl 33 dní. Takže nevíme, co nás čeká v budoucnosti. Nevíme, jaká budoucnost čeká našeho prezidenta, papeže, viceprezidenta, nebudu to pokoušet předpovídat, jaká bude budoucnost. Ale v celkovém obrazu proroctví vidíme, že se věci posouvají směrem k tomu, co podle Bible nastane. Přesně tak. A vidíte, jakou sílu mají tyto dvě věci dohromady. Malakaj. Martin například ve své knize říká, že existují 3 světové mocnosti a Spojené státy a papežství, které se spojily, vyřadily druhou velmoc, kterou byl Sovětský svaz. Toto manželství je příliš silné na to, aby se nechalo být. A ať už ho milujete nebo nenávidíte, myslím, že všichni souhlasí s tím, že Trump je velmi agresivní prezident a že jeho politika rozhodně dělá vlny. Není to klidný styl vedení. Dělá vlny na mezinárodní úrovni. Nevíme, co se tam bude dít. A může dojít k nějaké spouštěcí události. Mohla by to být přírodní katastrofa, mohl by to být internetový kolaps umělé inteligence, který by způsobil nejrůznější problémy. Vypadlo letiště New York. Jsme teď tak zranitelní vzhledem k tomu, co se děje s umělou inteligencí. Svět bude tak jiný. Indie a Pákistán jsou... Máme tu 2 jaderné mocnosti, které se přetahují. Čína se ohání mečem, že chce Tajvan, ale má teď hrozné finanční problémy. Rusko a Ukrajina a NATO jsou znepokojeny. To by mohlo přerůst v jaderný problém. Bojí se, že když budou na Putina příliš tvrdí, že se pak uchýlí k použití Trumpovy karty, promiňte mi ten výraz, k použití jaderných zbraní. Svět je nyní v mimořádně nestabilní situaci, ale chci jen zdůraznit, že kvůli tomu nestrácím spánek. Jsem nadšený. Neříkám to proto, abych někoho vystrašil. Těším se na příchod Ježíše a my víme, že musíme pracovat teď, protože přichází noc, kdy nikdo nebude moci pracovat. No zpátky k obrazovce. Už to tady skoro ukončím. Říká se tam, že mají udělat obraz šelmy, to znamená druhé šelmě, Americe. Říká, aby udělala obraz první šelmy. Ten obraz neznamená velkou sochu, protože zjevení používá symbolický jazyk. Znamená to takový druh vlády. Je to politicko-náboženská moc, která vládne. Je to jako Nabuchodonozor, který chtěl politickou náboženskou moc. Snažil se do své politiky vnést náboženství, to se stane znovu. Stejně jako jsme byli stvořeni k božímu obrazu a podobě, abychom odráželi boží charakter, tak i druhá šelma bude odrážet charakter první šelmy, která lidem vnucuje svou vůli a své přesvědčení. Podívejme se na to, máš otázku? Ano, pojďme si položit pár otázek. Zde je otázka. Mohl by to být potenciálně poslední papež? Je mu 69 let, což znamená, že může být u moci dalších 30 let. Mohlo by být. Jedním z důvodů, proč jsem z papeže Lva opravdu nadšený, lidé se chystají vzít si tuhle malou hlášku a něco z ní udělat, je, že je mu 69 let. Lidé se na mě dívají a říkají, pastore Dogu, je ti 68, kdy půjdeš do důchodu? No tenhle muž právě začíná pracovat, je mu 69, přátelé, dejte mi šanci. Mojžíš začal pracovat až ve svých 80 letech. Přesně tak. Dobře, takže ano, mohl by být posledním papežem? Teď vám jen řeknu, že spousta lidí cituje Malachiášovo vidění nebo něco takového a to říká, že tento papež bude posledním papežem. To je velmi
pochybné vidění. Je zajímavé, že když jsme byli ve Vatikánu, a vlastně myslím, že jsme v jednom z kostelů v místnosti, kde mají všechny obrazy papežů, že byly všechny zaplněné. František byl zaplněný a jeden jim zbyl. Na další už nezbylo místo. Říkali, podívejte, už není místo. Musí to být poslední papež. To nevíme, ale mohla by být. Přesně tak. Tady je další. Vidíte v tomto americkém papeži přípravu na proroctví Zjevení 13 a znamení šelmy? Vidím, že je to rozhodně krok tímto směrem. Nevím, jak by to někdo mohl přehlédnout. A víte co? Dovolte mi, abych přeskočil a našel další dobrou otázku. Rozhodně se to s tím směrem ubírá. Chci přeskočit měl jsem na obrazovce citát, možná tam ještě není. Dal jsem si ho sem do poznámek. Mluv dál. Jistě. Další otázka. Můžete prosím projít časovou osu událostí, kdy došlo ke spojení církve a státu? Jakýsi přehled toho, jaké kroky se zde v naší zemi stanou, aby vedly k obrazu šelmy? Jaké přesně kroky by to byly? No, jak jsem řekl, mohla by dojít k nějaké tragédii, která by lidi přeměnila ze strachu říct, musíme se vrátit k Bohu. Mohla by to být válka, mohl by to být ekonomický krach, kde by Amerika jako mocnost měla v takové chvíli velký vliv. Mohla by to být přírodní katastrofa nebo něco podobného. Ale to přiměje lidi, aby řekli, podívejte, musíme se vrátit k Bohu a budou mít úžasné argumenty. Pak řeknou, všichni musí chodit do kostela a my musíme začít chránit. Musíme lidi donutit, aby dodržovali desatero. Potřebujeme morálku. No, když řeknou desatero, tak pravděpodobně řeknou, všichni musíme být v neděli v kostele. Když budou neštěstí padat dál, řeknou, no je tu jedna skupina, která se brání a za odpor můžete být pronásledováni. To, co teď říkáme, doufám, že to nebude staženo z internetu jako nějaký nenávistný projev. Prostě vám dáváme protestantské učení, ale to nebude brzy populární. Našel jsem citát, o který jsem se chtěl podělit s našimi přáteli. Jen do toho. Tohle je z knihy Maranata, najdete to také ve Velkém sporu. Protestanti Spojených států budou v první řadě natahovat ruce přes záliv, aby se chopili ruky spiritismu. Natáhnou se přes propast, aby sepnuli ruce s římskou mocí a pod vlivem tohoto trojího spojení bude tato země následovat kroky Říma. To je obraz šelmy při pošlapávání práv svědomí. To najdete v knize Maranata, strana 190. Takže si myslím, že jsme na prahu toho, že se stanou události, které se stanou svědky. Kdybyste se zeptali, stane se to zítra? Ne, to si nemyslím. Musí se stát něco, co lidi ze strachu přivede do kostela. Podívejte se, co se stalo po 11. září. Všichni se stali náš sbor byl prostě v explozi z návštěvností. Lidé viděli ty apokalyptické události, měli strach a utíkali do kostela. Lidé jsou ochotni přijímat zákony a obětovat svobody, když mají strach. Přesně tak. Tady je skvělá otázka. Jakou radu byste dali božímu lidu? Teď to budou dvě skupiny. Těm, kteří na to možná nejsou připraveni a těm, kteří si nemyslí, že je to relevantní, důležité téma. No především, pokud si myslíte, že nejste připraveni, znalost těchto věcí vás neudělá připravenými, kromě toho, jak byste řekli, hej, času je málo, Bůh nám dává proroctví, aby nás zachránil, ďábel zná proroctví pravděpodobně lépe než většina lidí. Bůh nám tato proroctví dává proto, abychom si uvědomili, že budoucnost je v jeho rukou, abychom mu důvěřovali a obrátili se k němu pro odpuštění hříchů. Modlíme se, aby nám dal ono znovuzrození znovuzrozeného ducha, abychom měli Kristovo srdce a srdce lásky, které bude milovat lidi, milovat Boha a věřit, že naše hříchy jsou odpuštěny a že máme místo v jeho království díky Ježíšově krvi. To je to nejdůležitější. A teď ti, kteří si myslíte, že tyto věci nejsou důležité nebo s nimi nesouhlasíte, v nebi bude spousta lidí, kteří těmto věcem nerozuměli, ale vy raději pochopte, co je to hřích a co je to spasení. Hřích je porušení Božího zákona. Spasení přichází skrze Krista a víru v jeho oběť. To je zásadní. Přesně tak. Pokud to Bůh vložil do svého slova, je to důležité. Není to proto, aby nás vyděsil, ale aby nám pomohl se připravit. A jaká je naše role v tomto procesu? Jak se mám podílet na Božím hnutí? Karlosi, měli bychom na to reagovat tak, že nás to zmobilizuje, abychom si řekli, hej, čas běží, musíme pracovat, dokud přichází noc, kdy nikdo nebude moci pracovat. A to je čas pro evangelizaci.
Ještě několik otázek, chtěl jsem tomu věnovat více času. Ano, přesně tak. Tady je další. Měl bych se teď aktivně odstěhovat z města na venkov? Vždycky je lepší, když můžete žít na venkově, zvláště pokud máte malé děti. Radil bych vám, abyste se za to modlili, zvláště pokud jste starší, přestěhovat se najednou, pokud jste starší a snažit se vybudovat si ranč může být nereálné a obtížné. Pokud by se našel nějaký mladší člen rodiny, se kterým byste to mohli udělat, ale neutíkejte na venkov kvůli tomu, abyste se zachránili a zanedbali službu. Většina lidí na světě dnes žije ve městech. Jsou ve městech. Takže pokud se všichni boží lidé půjdou schovat někam pod skálu, nikoho neoslovíte. Ale já věřím život na venkově. Vždycky je to lepší. Ano, je to lepší. Víme však, že většina lidí žije ve městech a proto je třeba pracovat ve městech. Ideální je, když můžete mít místo na venkově a sloužit ve městě. Jo, to je skvělé. Tady je další skvělá otázka. Měli bychom být hlasitými zastánci boje za odluku církve od státu? Proč? Nebo proč ne? Ano, pokud lidé chápou, co je to odluka církve od státu. Aby vláda řekla, že vydává zákony, že manželství je mezi jedním mužem a jednou ženou, to není odluka církve od státu. To je součást druhé tabulky přikázání. A vláda by měla tyto věci prosazovat. Odluka církve od státu je to, kde to udělal Roger Williams, kde říkáte, že vláda by neměla vydávat zákony, které uzákoňují první 4 přikázání. Jakého boha uctívat, nebo vůbec uctívat nějakého boha, jak ho uctívat, kdy ho uctívat, jaké je jeho jméno, to by se do toho nemělo zahrnovat. Ostatní přikázání bychom měli uzákonit. Ochrana manželství a tak dále. Přesně tak. Další otázka. Řekl jste, že katolíci věří, že papež je neomylný. Můžete objasnit, jak tomu mohou katolíci věřit, když je člověk předtím, než se stane papežem, hříšný? Domnívají se, že jakmile přijmete úřad papeže, stane se něco nadpřirozeného, že od té chvíle na vás sestoupí boží duch a že všechna vaše oficiální prohlášení nevěří, že chodí a že nikdy nezakopne nebo neupadne. Papežové to dělali. To znamená, že jeho prohlášení, jeho encykliky, když pontifikuje, to všechno je bezchybné. Jak k tomu přišli? Většina z nás si myslí, že jak je to možné, ale to je v jejich učení. Přesně tak. Neomylnost papežů. Další dobrá otázka. Zjevení 13 říká, že druhá šelma sešle oheň z nebe. Znamená to, že americký prezident sešle oheň z nebe? Vzpomínám si, že lidé si mysleli, no to jsou Spojené státy, které jako první otestovali jadernou bombu nebo atomovou bombu, že viděli ten oheň, jak se snáší z nebe. Na oheň z nebe se musíte podívat jako Eliáš, když se modlil a boží oheň sestoupil. Oheň sestoupil za dnů Šalamouna a dalších. Bude to falešný duch, je to falešný oheň. Oheň přišel o letnicích, ohnivé jazyky. A tak bude šelma schopna vytvořit falešné probuzení. Přesně tak. Tady je další otázka. Kdy končí čas milosti, čas zkoušky pro církev a kdy pro svět? To je záludná otázka. Předpokládejme tedy, že zkušební doba pro církev skončí dříve než pro svět. Znamená to, že když zkušební doba skončí pro církev, znamená to, že lidé v církvi už nemohou být spaseni? No a jak můžeš být spasen do církve, když je zkušební doba pro církev uzavřena? Takže jsou lidé, pro ně se zkušební doba uzavře, protože jsou to jedinci, kteří poznali pravdy, kteří nenásledovali pravdu. Zkušební doba se pro lidi uzavírá každý den, když umírají. Byl bych opatrný s obavami, kdy se uzavře pro církev jako tělo. Ujistěte se, že nepatříte mezi ty, kteří znají pravdu a zanedbávají ji. Zatímco jiní lidé přicházejí a jsou hladoví a pravdu oceňují. Potřebujeme hladovět a žíznit po spravedlnosti. Amen. Jaké tendence bude mít tento nový papež, když je Augustinián? Co si myslíte? Pastor Carlos o tom trochu mluvil. Augustiniáni vychází z Augustina, který byl obrovským teologem, ale některé jeho... Byl to velký myslitel, ale byl to světský člověk. Přiznává, že prošel dramatickým obrácením. Jsou tam některé skvělé Augustinovy citáty, ale měl některé velké chyby ve své teologii. A bude obhájcem pracovníků. Mimochodem je velmi zajímavé, že papež Lev, který pochází z Chicaga, je velmi pro odbory a bude zastáncem
přistěhovalců. V některých oblastech bude s Trumpem nesouhlasit. Chápu, že už byl povolán na koberček za to, že nebyl dostatečně tvrdý vůči některým kněžím, kteří byli přistiženi při sexuálních skandálech. Z toho samozřejmě obviňovali Františka i papeže Jana Pavla II. Bude zajímavé to sledovat, ale on bude opravdu zastáncem lidí a jednot. Řekl to ve své úvodní modlitbě. Chci sjednotit svět. To je pravda, ale myslím si, že to asi nechá stranou a pokusí se hledat s Trumpem nějakou společnou řeč. Rozhodně. Carlosi, dívám se na hodiny, nemůžu tomu uvěřit. To už jedeme 90 minut. Přátelé, slíbili jsme našemu studiu, že to zabalíme. Vidím, že mám 29 nebo 30 sekund. Chceme vám jen říct, nebojte se. Přijďte k Ježíši a sdílejte svou víru. Tohle je čas, kdy máme předávat slovo.